gun, the inner glow that lets you know to call your brother son. The story that just begun, the promise of what's to come, and I'ma remain a soldier till the war is won. Vánoce dle Hughieho Freemana. On ví, kdy jsme spali. On ví, kdy jste vzhůru. No dobré. Kde tam to? Ahoj, tady! Ahoj, tento, ahoj! Ho, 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 přeji veselé Vánoce! Pořádně jako uprdel. Teď si to nandej. Co to je, k ďáblu? Vy to jen tak klidně stojíte a čumíte na to, jak mě mlátí? Nikdo mi to nepomůže? Co? Santovi nikdo nepomůže? To je příšerný. Já vám na to sedu, je to jasný? Santa mluví prostě. No, někdy se to stane i Santovi. A popravdě, dědo, Vánoce jsou pohanský svátek. A Ježíš tě asi nenávidí, že je slavíš. V mým baráku se takový řeči vést nebudou. Ale dědo, z Bible je jasné, že Ježíš se nenarodil v zimě. Pastýři, co viděli anděli oznamující zrození, by nebyli na pastvinách v prosinci. Palestinské zemi jsou chladné. No, pokud tedy věříš Bibli. Pravdou je, že Vánoce se vyvinuly z římského svátku Saturnálie, což byly zimní oslavy, kdy si muži dávali dárky. Také se opíjeli, souložili spolu a mlátili své ženy. Lidé se chovali na Vánoce tak šíleně, že byly do 19. století protestantskou církví zakázány. Kongres Spojených států amerických dokonce bla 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 bla. Dědo? Dědo! Promiň, chlapče, co jsi to říkal? Zrovna jsem ti vysvětlil celou historii Vánoc. Jenže to bylo nudný, Jují. Samý bla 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 bla, soulož bla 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 kongres. Měl by se snažit být zajímavý, nebo mě umluvíš k smrti. Tehdy mi to došlo. Svět musí vidět mou vizi, ale já ji nejprve musím stvořit. Byly potřeba lidé, drama a zvláštní efekty. Co to děláš? Píšu dopis Santovi. Drahý Santo, jsi pěkný posera. Ne, tohle vymažu. Drahý Santo, jsi vážně pěkný posera. Obchodák si prej najímá zvláštní ochranku na tvou ochranu. To je srabárna, Santo. Já si pro tebe zase přijdu. Dokud nesplatíš, co mi dlužíš. S úctou tvůj Santolovec. Měl bys udělat hru o skutečném duchu Vánoc. O tom, jak Santa umřel za naše dárky. A pak vstal z mrtvých a přestěhoval se na severní pól. A proto nám teď každý rok Santa odpustí všechny naše hříchy a dá nám naše dárky. Santa je ale parchant. Kde byl Santa, když jsme bydleli jinde, co? Tehda Santa na negry pěkně kašlal. Nechtěl jsem moc, jen spoilery. Nechtěl jsem celý auto. A co jsem dostal? Prdlajs. Ten negr musí splatit, co dluží.